Tak já vás vítám na dnešním CloudFresh webináři s názvem Jak organizovat vaše týmy, projekty a úkoly s Asanou online. Doufám, že jsem vidět a slyšet, když tak mi napište do chatu, kdyby náhodou byl nějaký problém, ale myslím, že by to mělo být v pořádku. Ten dnešní webinář bude trvat 60 minut a během něj si dnes spolu ukážeme osvědčené postupy pro spolupráci interních i externích týmů online i offline. Řekneme si, jak efektivně řídit své projekty, jak efektivně organizovat práci s velkým množstvím úkolů, jak vlastně rozložit pracovní zátěž v rámci vašich týmů. Taky se budeme povídat o tom, jak používání Asany řeší problém takzvaného work around work. O tom se taky budeme dneska povídat a taky vám představíme hlavní funkce platformy Asana a toho, jak pomáhají řešit podnikatelské problémy, které v rámci podnikání v té vaší firmě můžou nastat. Aby to dneska nebylo jenom o nějaké teorii, tak si ukážeme také praktické ukázky několika klientských projektů. A co je ještě důležité zmínit, tak pokud budete mít nějaké otázky, dotazy, bude vás zajímat něco navíc, co tady třeba nezazní, ale budete se na to chtít zeptat, tak určitě ty dotazy pište, pro tohle vám slouží chat, který máte k dispozici. Takže pište tam a v průběhu té dnešní prezentace, v průběhu toho webináře, respektive potom v průběhu nebo na konci, vám na ty dotazy budeme odpovídat. Začnu mluvit dál, tak bych ráda představila sebe, kolegy a pak samozřejmě společnost CloudFresh. Začnu teda u sebe. Já se jmenuji Tereza Fidlerová, zastávám v CloudFresh pozici obchodní manažerky. Pak zde máme kolegu Radka Levíčka, který zastává pozici generálního manažera a kolegu Vitalie Safaňuka, který je produkt manažerem. A co se týká CloudFreshe, tak CloudFresh je globální společnost, který má dnes už více než 1000 zákazníků ve 40 zemích a funguje již od roku 2017. A jsme oficiálními partnery Google Cloud, Zendesku a pak mimo jiné také platformy Asana. A v CloudFreshi poskytujeme celý cyklus implementace produktů našich partnerů a mimo to našim zákazníkům poskytujeme také technickou podporu. Já jsem tady zmínila ten cyklus, celý cyklus služeb Google Cloud, Zendesk a Asana pro nás znamená, že jsme schopni pro vás najít a implementovat nejvhodnější řešení, to řešení u vás ve firmě dále rozvíjet, integrovat, školit vás. Do toho cyklu také spadá prodej licencí, které jsou samozřejmě oficiální a spolehlivé. Také vám můžeme poskytnout podporu, a to teda v českém jazyce. A pokud si budete přát, tak také audit poradenství. To znamená, že kdyby kdykoliv došlo k nějakému problému, který by souvisel s tou digitální transformací, tak nás můžete požádat o konzultaci a my to s vámi vyřešíme. Dále bych tady v krátkosti představila také naše služby. Jako první tady máme Google Workspace. Zde jde o cloudové nástroje pro efektivní řízení podniku. Věřím tomu, že Google a Google Workspace tak nějak všichni aspoň trochu známe. Tady se jedná o obchodní řešení, nebo takhle, ta obchodní řešení Google Workspace bezproblémově integrují vše, co vy a vaše týmy potřebují k dokončení prakticky jakýkoliv úkolu. A kdybychom se podívali na ty klíčové přínosy, které vám může ten Google Workspace v podstatě dát, tak vidíme, že jich je několik, ale kdybych tedy měla vypíchnout ty nejvíce relevantní, tak je to určitě to, že díky Google Workspace můžete efektivně spolupracovat, a to tedy v reálném čase. Je to velice jednoduché, řekl bych i intuitivní a snadno použitelné, to znamená, že se nemusíte bát, že by to bylo nějak složité nebo časově náročné se s tím naučit pracovat. A co se týče dat, tak všechna data se ukládají centrálně v cloudu pro snadné, jak už monitorování, tak také zabezpečení. Dále tady máme také Zendesk, který jsem na začátku zmiňovala. Zendesk je světový lídr v oblasti zákaznických služeb a jedná se o cloudovou, takzvaně multikanálovou CRM platformu. Co to znamená, když je to multikanálové? V podstatě to znamená, že můžete komunikovat se svými zákazníky z jakéhokoliv kanálu, který ten zákazník v podstatě používá, což
zjednodušuje hromadu věcí, urychluje hromadu věcí a je to určitě, určitě praktické. Zase, když se podíváme na klíčové výhody, tak ta multikanálová komunikace do nich rozhodně patří. Taky bychom se mohli zařadit analytiku v reálném čase, škálovatelnost a pak taky třeba cloudovou infrastrukturu, která je dostupná prakticky pořád 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce. Vlastně třetí, nebo respektive třetím klíčovým produktem je tedy Asana, díky které můžete spravovat velice snadno procesy, projekty a týmy u vás ve firmě. A ta platforma vám umožňuje efektivně plánovat úkoly, následně sledovat, jak ty úkoly probíhají, můžete rozdělovat pracovní zátěž, sdílet data, zase a tak dále a tak dále. Vy potom budete mít tu prezentaci k dispozici, takže se pak můžete podívat na další podrobnosti. Stejně jako u ostatních produktů se podíváme i na klíčové výhody Asany. I Asana je opět snadná a intuitivní, pomáhá řídit procesy a projekty. Díky ní můžete komunikovat efektivně s týmy napříč všemi procesy. To rozhraní je opět zase velice intuitivní. A jak už tady zaznělo na začátku, tak řeší ten problém work around work. Tak a já bych teď předala slovu kolegovi Levíčkovi, který vám o Asaně řekne něco víc. Dobrý den všem. Tak děkuji za úvod, bylo to perfektní. A teď se pustíme do vykládání a prezentace Asany. Produktu, který právě je označován v dnešní době jako nejlepší řešení pro řízení práce. Neříkáme to jenom my, ale říkají to i odborníci z Gartneru a odborníci z Forestru. Ukážu vám jejich pohled na Asanu v následujících obrázcích. Ale ze všeho nejdříve se vlastně pojďme podívat na to, jaké výzvy v dnešní době společnosti čelí a proč společnosti těmto výzvám čelí. V dnešní době, v době velkých či malých změn, které se ve všech organizacích objevují, ať už je to z důvodu digitalizace nebo z důvodu vytváření nových firem, nebo z důvodu rychlého zlepšování produktu, nebo z důvodu uvádění nových produktů na trh, tak firmy musí řídit celou řadu změn a jakákoliv změna je projekt, který někde začíná a někde končí a ten projekt se skládá z několika aktivit a ty aktivity se skládají z několika úkolů. Každé oddělení v dnešní firmě, ať už jsou to korporátní společnosti, střední firmy nebo malí začínající podnikatele, tak každé oddělení v dnešní době řeší úkoly, které se dotýkají kolegů v mých partnerských odděleních. Jakože třeba nemůže dneska pracovat účtárna sama a soustředit se jenom na sebe bez toho, aniž by komunikovala s oddělením marketingu nebo s oddělením prodeje nebo s oddělením technické podpory. A výzvy, kterým dnešní firmy čelí, je právě to, že když my neučíme se ve firmě, abychom správně řídili práci a nepoužíváme nástroje, tak dochází k tomu, že naše oddělení a jejich týmy pracují takzvaně v silech. To je tady tahle ta první výzva. Co to znamená? No, znamená to, že si pracují na svém, používají svoje nástroje, ať už k výrobě dokumentu nebo k komunikaci, a nestarají se o to, co dělají oddělení vedle nich, a nestarají se o to, jak s těmi odděleními, jak jim budou předávat práci, a myslí si, že to třeba ani není potřeba. Co to způsobuje? Jaké jsou dopady? No, logickým dopadem je, že se zvyšuje napětí mezi těmi odděleními, protože vzájemně to může jít až do podezírání, že to oddělení nepracuje buď na těch úkolech, na kterých se domluvili, anebo na těch úkolech pracuje pomalu, protože nikdo správně nekomunikuje jim výsledky těch úkolů nebo výsledky těch změnových projektů. Jaký by byl ovšem ideální stav, než mít napětí, je mít postupy práce mezi týmy bezproblémové, takže já budu vidět, kdo co dělá, kdy ty úkoly má mít hotové, v jakém stádiu rozpracovaném ten úkol je. Další výzvou je, že týmy zápasí se zháněním informací o projektech. Dostaneme se k tomu ještě na jednom krásném obrázku o chviličku později. A co to znamená? Znamená to, že v dnešní době
dnešní době komunikačních technologií, počítačů, tabletů, telefonů, sociálních sítí, množství kanálů, jak říkala před chvíličkou Terezie, že třeba naše další firma, kterou mi implementuje Zendesk, řeší tuhle omnikanálovou komunikaci, tak nám způsobuje místo jednoduchosti tak obrovskou roztříštěnost informací. A my mnohdy nevíme, kdo vlastně a kdy mi tu informaci nebo ten soubor sdílil. Takže tými zápasy se zháněním informací o projektech, o těch úkolech a stráví na tom velké množství času. A na druhou stranu, každý z nás se bojí být striktní a omezit některé nové aplikace ve firmách nebo komunikační nástroje, protože my úplně přesně nevíme, co se stane a které ty nástroje máme osekat tak, abychom komunikovali jednoduše. Co způsobuje tady tahle ta výzva, když tým zápasí se zháněním informací? No, způsobuje zmeškané termíny, že žádný z naplánovaných projektů se nedá dotáhnout, protože, jak uvidíte na dalším obrázku, velké množství pracovního času lidé v týmech spotřebují k tomu, aby si sehnali informace, aby si sehnali dokumenty. Jaký by byl ideální stav? Rychlejší ukončení projektu, logicky. A třetí výzva, lídři, kteří rozhodují ve firmách o přidělení zdrojů, mnohdy často nemají jednoduchý nástroj, ve kterém by viděli, jak ty projekty jsou důležité, které firemní cíle ty projekty podporují, v jakém stádiu projekty jsou, kdy ty projekty budou ukončeny, možná i jaké náklady ty projekty sebou si nesou a jaké přínosy si nesou. A tím, že mají absenci informací, tak nesprávně stanovují priority a ty priority samozřejmě neposouvají tu firmu takhle nesprávně stanovené tak dopředu, jak by mohli. To jsou základní výzvy, dopady a ideální stav a Asana pomáhá všem firmám při správné implementaci toho nástroje, aby ten ideální stav firmy mohly dosáhnout. Jak nám klesá produktivita? Já jsem nastoupil do práce před několika desítkami let a my jsme v tu dobu měli dva komunikační nástroje. Tím jedním nástrojem byl dopis a tím druhým nástrojem dopis nebo fax a tím druhým nástrojem byl telefon. V dnešní době, kdy máme, jak jsem říkal, počítače, internet, sociální sítě, messengery, tak jsme přehlceni informacemi, ale hlavně my jsme velice neefektivní v předávání těch informací, v udržování těch informací, ve vyhledávání těch informací. A Asana si dělala vlastně výzkum nad zákazníky, který má v portfoliu a zjistili, že 60% času věnuje člověk, každý zaměstnanec, takzvané práci na práci, anglicky work around the work, to znamená, že vlastně si zhání informace k tomu, aby mohl začít pracovat, anebo aby mohl reportovat, nebo aby mohl spolupracovat s kolegy. 60% času, to znamená, to máte ze 170 pracovních hodin, který v měsíci máme, tak je to velice velká porce. A pouze 40% času, méně než polovina, my věnujeme produktivní práci. Krásně je to vidět na tom grafu. A co jsou ty hlavní důvody, nebo hlavní obsahy práce na práci, tak to je interní komunikace, že mezi sebou si voláme, v dnešní době spíše posíláme zprávy nebo e-maily a předáváme dokumenty. Zhánění, to je velká část, zhánění informací a posílání e-mailů. Opět všechny tady tyhle ty činnosti práce na práce nám Asana pomáhá odbourat a my vám ukážeme, jak. Asana je nástroj, který umí dobře dělat koordinaci. Protože, jak jsem říkal již předtím, my úplně přesně nevíme, jestli máme odstřihnout některé komunikační kanály nebo messengery, nebo jestli máme zabránit zaměstnancům používání nějakých aplikací, jaký to může mít dopad. A zejména v dnešní společnosti, kdy i díky covidu se zrychlila inovace produktu a neustále jsou nám nabízeny nové a nové aplikace, tak my se musíme učit tyto aplikace všechny využívat, ale využívat je efektivně. A co vlastně my v práci děláme? My vytváříme obsah, samozřejmě bavím se tu zejména o práci v administrativní nebo práci v kanceláři. My vytváříme obsah a my komunikujeme mezi sebou.
A Asana výborně dělá koordinaci tady těchto dvou činností. Vytváření dokumentu, vytváření obsahu a komunikaci, posílání toho obsahu svým kolegům v týmech nebo i mimo organizaci. Od přežití k prosperitě další výzkum společnosti Asana ukázal, že firmy, které využívají řízení práce a správný nástroj pro řízení práce, tak o 50% zvyšují produktivitu, to znamená ten čas, kdy může ten zaměstnanec, jak jsme si říkali, ze 40% pracovat na té kvalifikované práci, nebo dělat tu kvalifikovanou práci, tak oni o 50% zvyšují. 79% je schopno dokončit více projektů a 26% společnosti má více času na kvalifikovanou práci. Asana pomáhá organizovat tu práci, poskytuje dynamické pohledy, automatizuje procesy, ukážeme si na živých ukázkách, nebudu se tady kolem toho obrázku déle zdržovat. A co je velkou výhodou Asany a není to možné jednoduše najít u všech podobně konkurenčních nástrojů, je, že Asana vám dokáže udělat obrázek o celé firmě od špičky pyramidy, kde tady máme misi a vizi firmy, kterou každá společnost v dnešní době má, protože ví, čeho chce dosáhnout a co tím chce, jakou potřebu u zákazníků uspokojit. A ví, jak tu svoji misi rozpadnou, jaké jsou její cíle, ať už krátkodobé nebo dlouhodobé. A všechny ty cíle potom se transformují do úkolů, do projektů, do portfolia projektů a procesů. A na konci každého to základní veličinou práce každého z nás je nějaký úkol. Takže od úkolu přes projekty, cíle a mise, tak tenhle ten obrázek Asana při správném nastavení a při využití všech funkcí, které Asana nabízí, tak nám pomůže ten obrázek ukázat, ukázat ve všech těch jejich všech těch vrstvách, které jsem zde zmínil. Tak teď si ukážeme. Tak tady jenom pro doplnění, jakéže ty pohledy a jakéže ty jako tu přehlednost Asana umožňuje tu ten přehled nám organy nebo dává nám jej na třech úrovních, na úrovni individuální, to znamená na úrovni každého z nás, kdy my vidíme všechny úkoly, které jsem si zadal sám nebo které jsem dostal, v kterých projektech ty úkoly jsou, jaký mají vliv to plnění těch úkolů na další oddělení, jaký mají vliv na finanční výsledky a podobně. Takže na individuální úrovni já vím, co mám dělat, kdy to mám udělat a pokud ten úkol má i kvalitativní parametry, tak v jaké kvalitě já to mám udělat. To stejné na týmové úrovni, potom vidíme projekty, které jsou skládané z úkolu, kdy ty projekty mají skončit, v jaké fázi ty projekty jsou, případně jestli jsou v riziku nebo jestli jsou takzvaně on track, to znamená, že běží bez problému. A na úrovni týmu, když si ty týmy zveřejní mezi sebou projekty, tak vidíme, v jaké stádiu se ty projekty nacházejí a kdy moje oddělení může využívat ty výsledky toho projektu sesterského týmu. No a na firemní úrovni, jak jsem říkal již dřív, tam potřebujeme vidět, jak se nám plní cíle, jak my naplňujeme misi a popřípadě, jak udělat úpravu, a kterou, abychom my změnili cíle, abychom změnili priority a dosáhli našich vytyčených cílů rychleji, anebo v tom plánu, ve který jsme měli. Tenhle ten obrázek krásně popisuje, co všechno Asana umí. Centrem Asany jsou lidé. To jsou tady tyhle krásní mladí lidé, kteří jsou týmem, nebo jsou to jednotlivci, kteří pracují v týmu. Nad tímhletím obrázkem těch lidí je základní vrstva pohledu, které Asana nabízí, všichni vám ukážu, ale je to od pohledu na moje úkoly, přes seznamy úkolů, přes Kanban nástěnku, kalendář a portfolio. A tady v té krásné modré barvě, v tom modrém oceánu, jsou všechny služby, které nad úkoly a nad projekty Asana dokáže udělat. To znamená od stanovení cílu,
přes milníky, pracovní zátěž, konverzaci, obsah, schvalování anebo korektury. Všechny tyhle ty úkoly si ukážeme a tohle to je základní sada služeb a pohledu, který Asana nabízí. A tady ten svět externí na tom šedém podkladu, tak to jsou základní aplikace, se kterými Asana má přirozenou integraci. Pakliže tu integraci budete potřebovat nastavit a rozšířit, tak my s našimi odborníky jsme schopni a připraveni vám tyhle ty integrace a to rozvinutí ve firmě pomoci nastavit. A jsme schopni vám integrovat i další aplikace, které nejsou na tomhletom seznamu. Tady vidíte dole vpravo, že je 100 a více aplikací, které je možné integrovat do Asany. Takže je to velice otevřený systém. A tím si taky získal to postavení na trhu, které má. Jak jsem říkal, nejlepší systém pro řízení práce, to neříká jenom firma Cloudfresh, ale říká to Gartneri, kdy v magickém kvadrantu je Asana úplně tady vpravo nahoře, to znamená, že je nejlepší a nejvíce ceněna se svými zákazníky. A konkurenční firma Forrester Wave taktéž řadí Asanu tady vpravo, vidíte v tom obrázku, tak to je výsledek práce Asany, že jsou to lídři ve svém oboru, což to je obor aplikace pro řízení práce ve firmách. My jsme si Asanu vybrali z mnoha důvodů. Jedním z těch důvodů je, že my jsme velkým partnerem, jak už Tereska říkala v úvodu, firmy Google. A vidíte, že i firma Google používá k řízení svých projektů, neříkáme ke všem projektům, k vývojářským projektům, nevíme, ale k řízení svých projektů, takových těch měkkých projektů, ať už je to marketing, obchod, business development nebo inovace, tak používá Asanu. Amazon, největší dneska poskytovatel cloudových služeb na světě, PayPal, firma Uber, Sky, takže všichni tady těchto uvedení lídři ve svých oborech používají Asanu. A proto i my jsme se rozhodli, že budeme Asanu nejen používat, ale že ji nabídneme do našeho portfolia takzvaných digitalizačních nástrojů pro zvýšení efektivity firem. Prezentaci, kterou já vám s Terkou ukazujeme, tak máte možnost si stáhnout z toho dnešního webináře. Webinář bude i nahraný. Takže já se tady k té cenové politice teď vyjadřovat nebudu. Máte tu všechny informace, které vám pomohou udělat si po naší prezentaci názor na to, který program si vybrat. A my tady nemáme uvedený program, který je zdarma, Asana Free. Myslím si, že většina z vás tady tenhle ten program využívá nebo jej viděla. Na poslední obrázku kontaktní informace, když budete od nás potom následně potřebovat školení nebo jakoukoliv konzultaci nebo si koupit od nás tyhle nástroje, tak nás můžete kontaktovat na webu www.cloudfresh.com anebo tady na těch informačních telefonech a informačním mailu. Tak já teď tady chviličku zruším prezentaci a pustím obrazovku s nástrojem Asany a začnu vám ukazovat, co všechno Asana svým zákazníkům nabízí. Tohle to je základní obrazovka, kterou vidíte v aplikaci Asana. A jak jsem říkal, já vnímám, že tou základní jednotkou, tou ne úplně nejmenší, ale tou nejdůležitější jednotkou každého projektu je úkol. Takže teď si ukážeme, co Asana všechno umí s úkoly. Tady jsme v projektu, jenom pro lepší obeznámení, jsme v projektu, který my nazýváme Advertising Campaign for CZ. Tady vidím, kdo jsou členové týmu. To znamená, kdo jsou lidé, kteří v tom projektu spolupracují. Mohu zde editovat role, to znamená, mohu zde říct, jestli ten Christ Katzmann bude moct editovat, anebo bude moct jenom komentovat, anebo ho z projektu vyndám, v případě, že již nepotřebuji, aby tam pracoval, nebo se mi to nehodí. A tady mám okénko, přes které mohu pozývat další členy do svého projektového týmu.
Další velice dobrou vlastností Asany, která není úplně u všech nástrojů, které jsou v dnešní době nabízeny pro řízení práce, je, že ten projekt já mohu mít publikovaný nebo publikovaný pro celou organizaci nebo pro tým, anebo, jak tady vpravo vidíte, jej mohu udělat pouze privátní. To znamená, že jej vidí jenom lidé, který já chci, aby jej viděli. Ale pojďme k tomu úkolu, který já říkám, nebo o kterém jsem několikrát mluvil. Spousta aplikací, které nám slouží pro řízení práce, mají jednoduchý systém pro zadávání úkolů. To znamená, já mám tady ikonku, která mi umožní zadat úkol, a tady vidím, kliknu si na detaily a vidím detaily každého úkolu. A co v těch detailech já mohu najít a co v těch detailech jak ty detaily mohu rozšiřovat. Tak předně každý úkol má řešitele. Ten řešitel může být přidaný, nemusí být přidaný. Každý úkol má datum, kdy má být splněn, anebo má termín, do kdy má být splněn, nebo má čas, nebo má start a konec projektu, znamená má dobu trvání, který můžu jednoduchým výběrem z kalendáře zadat, že tenhle ten úkol bude trvat třeba týden. Já si vypnu kameru, abych zvýšil rychlost připojení. Tak. Další součástí každého úkolu může být, v kterém projektu ten úkol se nachází. A Asana má tu výhodu, že jeden úkol může být ve více projektech. Takže když já tady řeknu, že chci přidat, aby tenhle ten úkol Advertising Campaign for CZ obrázky, aby se objevil i v dalším projektu, tak si vyberu jenom z nabídky projekty, o kterých vím, že jsou moje, nebo kam je chci přidat. A přidal jsem úkol do dalšího projektu, a což je velká výhoda Asany v tom, že více lidí tím pádem může vidět, nebo jeden úkol se může objevit ve více projektech, a to právě splňuje tu výhodu Asany v tom, že informují více týmu a nepracují jenom v těch silech, jak jsme si řekli na začátku. Potom mám volitelná políčka v každém úkolu, k těm se dostaneme o chvíličku později. A mám v každém úkolu, mám možnost zadat ještě podúkoly a mám komunikační vlákno. To znamená, já v úkolu, který je mně přidělen, nebo jsem je vytvořil a někomu ji přidělil, tak já komunikuji jenom a mohu komunikovat jenom a pouze tady v tomhletom úkolu. Takže já když si tady napíši, komu chci naposlat jakoukoliv zprávu, tak si vyberu adresáta a napíšu mu odešlu tuhle tu zprávu a ta zpráva se nám zobrazí, stále zůstane tady u tohoto úkolu. Ten účastník nebo ten řešitel nebo spoluřešitel dostane tu zprávu do svého mailového klienta, dostane tu zprávu do své Asany, do svého inboxu a může na ní reagovat. Každý úkol, ke každé zprávě já mohu zadávat i přílohy, nebo mohu zadávat obrázky, anebo mohu používat emoji. Každý úkol může mít spolupracovníky, takže tady dole vidíte, že já jsem si přidal 3 spolupracovníky, ale mohu přidat dalšího spolupracovníka, který bude Christine Jones, který bude na tomhle úkolu se mnou spolupracovat. Tak. Teď zavřu tady tenhle ten úkol a podíváme se na další možnosti, které nám Asana nad úkoly nabízí.
Jak jsem říkal již dřív, každý úkol má řešitele, může mít řešitele, nemusí mít řešitele. Každý úkol má datum, dokdy má být splněný, anebo nebo mohu zadat v programech Premium a Business trvání toho úkolu, to znamená od kdy do kdy ten úkol má být. A my jsme si tady v tomhletom využili takzvaných volných polí v Asaně a my jsme si udělali celou řadu volných políček, kterými doplňujeme ty informace o úkolech a jsou pro nás velice důležité. Těmi volnými políčkami jsou odhad hodin, kolik hodin budu na tom úkolu pracovat, potom fact hours, to znamená skutečný počet hodin, který jsem na tom úkolu strávil, jaký měl rozpočet ten úkol, dalšími volitelnými políčky, v jakém stavu ten úkol je, protože my v Asaně při našem použití rozlišujeme projekty na dva základní druhy. Buď je to waterfall projekt, že splněním úkolu nastupuje další úkol. Úkoly jsou rozděleny v sekcích, ale nedostávají se z jedné sekce do druhé sekce. A nebo jsou to projekty průběžné, které právě každý úkol z těch projektů začíná v první sekci a prochází různými sekcemi až do splnění toho úkolu. A proto, abych věděl já, jak ten projekt, ten úkol, v jakém stádiu zrovna je, tak jsme si tady udělali volné políčko Progress, kde jsme si nastavili čtyři hodnoty, to znamená od začínám pracovat přes rozpracovanost, pozastavený projekt anebo projekt done. A taktéž tu máme další políčko, volitelné pole, kde máme možnost na výběr, z kterého oddělení, které oddělení tady tenhle ten projekt řeší, které oddělení tenhle ten projekt řeší, jestli jsou to strategové, umělecký ředitel, copywriter, anebo client service department. Těch políček, jak uvidíte v těch dalších projektech, můžeme mít celou řadu těch volných polí. A jak se ta volná polička tvoří a jaké věci já ještě nad těmi volnými políčky jsem schopen s těmi úkoly dělat. K tvorbě volných políček a k nastavování informací nad úkolem nám slouží tady tlačítko Customize. Najdete ho v každém pohledu, v každém projektu, nad každým úkolem. A to tlačítko Customize, neboli český úprava, mi umožňuje několik věcí. Tak za prvé, umožní mi zapínat a vypínat customizovaná pole. Takže když tady mám, jak jsem říkal, odhad hodin, tak já to políčko mám zapnuté, ale já ho tady v customizaci mohu vypnout. A nebo zase naopak zapnout, když je budu potřebovat. Mám možnost si přidat další customizované políčko. To políčko přidám následujícím způsobem. Add customer a custom rules, to znamená zadej znovu volné pole, nebo volitelné pole. A máme možnost vybrat si z několika druhů těch volitelných polí. Jeden z toho druhu je, že vybírám jednu hodnotu, takzvaný single select. Druhou možností je, že každé to volné políčko, nebo to volné políčko, které já tvořím, tak bude mít možnost výběr z více polí, takzvaný multiselect. Nebo bude mít možnost textového popisu, takže to bude textové pole, anebo to bude pole číselné. Po zveřejnění políček, tak jak jsem říkal, my s těmi políčky můžeme je ještě přeskupovat, to znamená, když mi nelíbí, že mám dependencies nad tagy anebo estimation hours jsem udělal někde jinde a já potřebuji mít nejdříve faktické hodiny, tak přehodím ty políčka, přehodím ty volitelné pole a oni se mi přehodí potom na liště. Jaké další možnosti já v customizaci, v úpravě nad těmi políčky mohu v Asaně získat a tvořit?
Tak, jsou to takzvaná pravidla, neboli rules. Vidím, že tady mám v tomhletom projektu nad tímto úkoly mám nastavená tři pravidla. Co jsou to pravidla? Pravidla je základní jednotka automatizace. A tam mi říká, mám tady nastavené tři pravidla, tři automatizace. A co mi říkají? Říkají mi, rozkliknu si tady tohleto pravidlo, říkají mi, že když úkol přejde do políčka task mark complete, to znamená já, když ten úkol označím, že je ukončený, tak v políčku progress, to je to volitelné políčko, které jsem měl, se mi ten úkol zavře taktéž. To je jedno pravidlo. Druhé pravidlo říká, že když já zmáčknu task move to a section strategy, to znamená, když se mi dostane do té sekce strategy, jakýkoliv nový task, jakýkoliv nový úkol, tak se v sekci progress mi nastaví, že ten úkol je k to do, to znamená, že je k řešení, že se na ním má začít pracovat. A to jsou tady tyhle ty hodnoty. To jsou tady ty hodnoty to do, done. To znamená, já když tady v tom briefu označím, že tenhle ten úkol byl splněn, tak se mi v hodnotě progress změní ta hodnota z té rozpracovanosti na done. Jsou to malé automatizace, mohou nám připadat bezvýznamné v současnosti, ale v momentě, kdy řešíte každý den desítky úkolů, anebo jste administrátorem nějakého velkého projektu, tak tahle ta automatizace vám velice krásně usnadní život. A můžete mít samozřejmě podle platebního programu, který si koupíte, tak můžete mít omezené množství pravidel, anebo můžete mít svůj vlastní, a ještě si ukážeme, rule builder, to znamená stroj na budování pravidel, který vám umožní dělat rozsáhlejší automatizace, než jenom ty, které jsem já tady demonstroval. Další ikonkou tady na poli úpravy úkolu je ikonka formuláře. My tady v tomhletom projektu máme jeden formulář. A co jsou to formuláře? Formuláře jsou vstupy. Já mohu zadávat projekt nebo úkoly do projektu několika způsoby. Jeden způsob je, že vezmu si kategorii, vezmu si projekt, kliknu na přidat úkol, přidám úkol a začnu popisovat ten úkol. Úkol tady přímo v tom projektu. Jo, takže mám tady popisuju nový úkol. Druhou možností ovšem je, že úkoly mi padají do mého projektu takzvaně automaticky nebo poloautomaticky. Jak se to může stát? A to se děje tím, že mám templatey, které vystavím různě ve firmě, to znamená, mám buď takový template nebo takový vzor nebo formulář, odpovědní formulář na intranetu, nebo ho mám na webu, nebo ho mám v knowledge bázi naší firmy. A ten formulář, když jej správně vyplním, když vyplním to, co je tam vždycky hvězdička označuje povinné pole, bez hvězdičky volné pole, vyplním tamhle ten formulář, pošlu vyplněný formulář a ten vyplněný formulář mi okamžitě otevře úkol v daném projektu, ke kterému ten formulář je nastavený a bude mít všechny ty parametry, které já jsem tam v tom formuláři označil. Já ho teď nebudu vyplňovat, protože se mi zdá, že to moje připojení je trochu pomalejší a ono by to chviličku trvalo. Těch formulářů zase mohu jich mít víc a mohu mít formuláře uložené jako vzory. No a poslední věci, kterou nad těmi úkoly já vám tady chci ukázat, tak to jsou templatey úkolů, neboli takzvaný vzorovník úkolů. Já tady mám vzorovník úkolů, udělali jsme jeden. Co to znamená? Ten vzorovník úkolů je vlastně předvyplněný úkol, vzor úkolu, který nemá jenom zodpovědnou osobu nebo nemá popis toho jméno toho úkolu. A já si můžu jednodušším způsobem nazvat ten úkol. Ukázka 2, vyplnit atributy, které chci k tomu úkolu mít
a zveřejní ten úkol a nemusím vyplňovat všechny parametry, které, když mám zejména více těch customizovaných políček, tak je potom všechny vyplňovat a ten template mi ten úkol vyplní sám. A objeví se mi tady na liště s úkoly. Takže probírali jsme ukázku template tasku, probírali jsme ukázku template formulářů, probírali jsme ukázku pravidel a ještě na té liště vidím, že tady mám 10 políček, to znamená, to jsou ty customizovaná políčka, ne všechny mám zveřejněná. A ještě tady vidím aplikace, s kterými já mohu udělat si jednoduchou integraci a nastavit to tak, aby mohly mi přicházet třeba ty formuláře ze Slacku, nebo by mohou přicházet z Teamsu, nebo by mohou přicházet z Google Forms, z různých aplikací, které já mám napojený do své Asany. Tak, teď přejdeme. Od úkolů doplníme informace o tom, jak ty úkoly jsou viditelné, zvýrazněny v projektu. Každý projekt je v Asaně samostatným procesem, který se může skládat z několika kategorií nebo sekcí, nebo může mít jenom jednu sekci, má seznam úkolů a ty úkoly mohu vidět v několika pohledech. Ještě mohu je vidět v seznamu, to znamená, to je tady tenhle ten pohled, kdy vidím úkoly podle kategorií, které jsem si tam vepsal, které jsem si pojmenoval. Toto je takzvaný ten waterfall úkol a já vidím, jak jsou ty úkoly řazené za sebou. Do těch úkolů, do těch kategorií, rozdělil jsem si ty kategorie, protože to jsou fáze některé toho projektu a zajímají mě třeba i některé číselné hodnoty z těch fází. Tak vidíte, že tady pro tu fázi první, co my máme fázi strategy, tak ty customizované políčka, kterými byly hodiny, odhadnuté hodiny, faktické hodiny, no rozpočet, tak ty customizované políčka se mi tady sčítají. Dále potom ještě uvidíme, že je možné udělat součty i v reportingovém pohledu každého projektu. Takže tohle to je první pohled. Druhým velice zajímavým pohledem je časová osa. Tahle ta funkce není u každého. U každé verze Asany začíná až z verzí Premium. A je to pohled, který si mohu filtrovat, jestli je chci po týdnech, po měsících, po kvartálech. A co mi ta časová osa umožňuje, já tady dám vidět, umožňuje mi vidět, jak mi ty projekty na sebe navazují. A když mám milníky v projektech a tady tyhle ty vlákna mi říkají, že splnění tohoto úkolu, všech těchto těch úkolů, které jsou navázány na tenhle ten milník, znamenají, že ten milník bude hotový a teprve potom já mohu začít dělat další práci. A vidím tím pádem v fáze toho svého projektu, kategorie, kdy ten projekt má skončit a mohu tady podle aktuálního dění libovolně upravovat úkoly. Takže když vím, že tady tenhle ten úkol, který stejně už je zpožděný, že ten úkol nebudeme schopni jej dokončit včas, tak můžeme posunout plnění toho úkolu. Posuneme plnění úkolu podle nového odhadu a automaticky se mi přepočítá v tom projektu i milník. To znamená, ukončení té části strategie nebo strategie se mi posune do data někdy na úroveň toho 6. května. A podobně zase samozřejmě, když zkrátím trvání některých projektů, tak se mi ty projekty nastaví nové pohledy na časovou osu toho projektu. Toto je velice důležitá funkce a pomáhá v projektech, které jsou waterfall projekty, to znamená úkol navazuje na úkol a je podmiňová a splnění předchozího úkolu podmiňuje možnost začít práci na dalším úkolu, takže to je velice krásná a důležitá funkce. Dalším pohledem já mohu mít board, ale ten si ukážeme v jiném projektu. Mohu mít a mám samozřejmě pohled kalendář, kde vidím v kalendáři, které úkoly, dokdy trvají, kdo ten úkol dělá, jaké má podúkoly třeba tady v tomhletom případě,
v jakém je, tady vidím ty customizovaná políčka, to znamená, je to projekt advertising campaign, tady vidím progress to do, že se má začít teprve dělat, kdo jej bude dělat, art directory, které oddělení. Takže mám možnost vidět své úkoly v kalendáři a máme možnost vidět úkoly v reportovacím dashboardu. Reporty, nemějte z nich žádnou trému, i ve verzi free jsou některé reporty nabídnuty a udělat report v Asaně nebo udělat jakoukoliv práci v Asaně je velice intuitivní a znamená pouze otevřít si čaroděje nebo nápovědu, přidat nový graf a vybereme si, co chceme na tom grafu mít, tak tady mám nabídku, co ještě z těch projektů my na tom reportovací nástěnce nemáme, to znamená task by progress, kolik tásků máme v done, tolik tásků máme v progress, tolik tásků máme rozpracovaných, kolik tásků máme on hold a mohu tady libovolně měnit, že chci třeba task, úkoly, nebo chci tady time to complete, jo? Nebo chci to mít hodnotu custom fields estimated hours, tak dám hodnotu odhadované hodiny podle stavu na hodnotě na ose X podle progresu, to znamená, v jakých stádiích ty jednotlivé úkoly jsou. Jednoduše zmáčknu tlačítko create a ten nový report se mi vytvoří. A podobně mohu jakýkoliv report, který jsem vytvořil, smáznout zase. Tak, teď už jsme v pohledu nad úkoly, nad projekty. Já se podívám do toho listu, jestli se máme. Ještě jsem vám chtěl ukázat dvě velice, velice krásné funkce. Já mohu úkol měnit na takzvané schvalování. To znamená zase, jak se to dělá. Já tady na ose ve třech tečkách, čili v nápovědi, mačku nápovědu a změním úkol na stav approval, to znamená schvalování, schvalovací a ten, co mi to říká, že ten úkol musí být buď schválen, odmítnut nebo čeká na změnu, anebo je odmítnut. A vidím i tady na téhleté své ose nebo na tom svém seznamu pod červeným tlačítkem, že tenhle ten úkol byl odmítnut. To znamená, někdo jej chtěl dokončit, já jako schvalovatel s tím nesouhlasím, když tam napíšu mu komentář, co jsem potřeboval, když odstraní chyby, tak ten úkol dál potom se mi zdá dobrý, tak už je můžu schválit. Takže jsem ten úkol schválil. Takže i takovou krásnou věc to umí dělat políčka. Customizovaná políčka na úkoly. A ještě vám ukážu jednu velice, velice výbornou věc a tou je vyjadřová korektura. Takže schvalování jsme měli, úkoly mohou být schváleny, odmítnuty, anebo budou pokračovat, nebo čekají na změnu. A korektury. Ke každé příloze, kterou já do úkolu vložím, dělám třeba nějaký vizuál na novou marketingovou kampaň, dodali jsme obrázky, součástí té kampaně jsou i obrázky, a tady vidíte 1, 2, 3, to jsou místa, které mi označil kreativní ředitel, že k ní má nějaké výhrady. Takže já mohu jakýkoliv dokument, který si do svého úkolu nahrají, tak já tam mohu dopisovat výhrady nebo feedback k těm obrázkům, který chci já tomu obrázku sdělit. Vidíte, že tady ta jedna zpětná vazba již byla vyřešena a dvě jsou stále otevřeny. Takže toto je další funkce, kterou Asana ve svém prostředí nabízí. Ty komentáře, ten 1, 2 a 3 komentáře, se mi objeví jako podúkoly v tom svém úkolu. Vidíte, tady je feedback 1, feedback 2, feedback 3. A tady vidím, že ten feedback 3 už byl vyřešen. Už ho někdo už mi k tomu dal komentář nebo označil jako vyřešený. Výhodou Asany je, že se mohou, a to je, není to úplně běžnou funkcí každého podobného nástroje, že i po tu kolu já mohu dávat komentáře, to znamená, mám tam to komunikační vlákno a můžu i v těch po tu kolech si posílat zprávy.
Tak, jdu dál k projektům. Projekt mohu libovolně upravovat, nejenom tady barvu ikonky, ale projekty mohu uschovávat jako layout, to znamená nastavit si, že tohle to bude pro mě ten první defaultní projekt, který v téhleté sekci já vždycky budu mít. Nebo ty projekty mohu kopírovat, a nebo si mohu schovat ty projekty jako template, jako vzor, a potom startovat, zadávat nový projekt z těch vzorů. Projekty taktéž můžeme exportovat ve formátu CSV, email nebo WUFU, anebo můžeme, importovat v těchto těch formátech, anebo exportovat v těchto těch formátech. Co to znamená? Znamená to, že i z jiných nástrojů my jsme schopni z tabulky, když si vyplníte tabulku, třeba v tom CSV formátu, tak naimportovat i tak, že už se vám propíšou všechny ty úkoly jako součást jednoho projektu. Taktéž samozřejmě projekt můžeme archivovat anebo zrušit, zdelitovat, to znamená zrušit. Ukážu vám ještě dva zajímavé projekty. Proč jsou zajímavé? Zajímavé jsou z toho důvodu, že my třeba na tomhletom projektu jsme schopni sledovat pipelineu. A tohle to je ten projekt, kdy prochází každý úkol, jak jsem vám říkal, z jedné části, z jedné kategorie do druhé a mění celkovou hodnotu, celkové součty v těch kategoriích. Takže já tady vidím na nástěnce, a tady je možná lepší podívat se na nástěnku, vidím na nástěnce kategorie, které mám ze zákazníky první kontakt, kvalifikace, trial nebo demo, vyjednávání, kontrakt a deal uzavřen, deal vyhrán. A vidím, na každý ten úkol tady pro mě znamená, že to vlastně symboluje jeden obchodní případ. Mám k tomu tady zadané, že tenhle ten obchodní případ se skládá, je od firmy Zendesk zhruba. Kliknu si na ten obchodní případ a vidím tady hodnoty toho obchodního případu. Co prodávám, kdy to prodávám, kdy asi budu mít ukončen tenhle ten obchodní případ, jaké jsou náklady, jaké může být revenue, kolik licencí a mám tady i komunikaci, kterou jsem měl interně, ať už interně ve firmě nebo externě se zákazníkem nad tady tímhletím obchodním případem. Výhodou placených verzí u Asany je, že vy můžete mít své placené licence pro svoje týmy, ale můžete do těch projektů přizvat i firmy, když budete věřit, takže i přizvat i vaše dodavatele nebo zákazníky, kteří mohou do projektu libovolně přispívat. A za tyhle ty zákazníky potom neplatíte. Vy platíte vždycky jenom za tu doménu a za to jméno, za vaši doménu a za počet licenci, za počet uživatelů, které v té doméně vy si koupíte nebo v započtě uživatelů, kterým umožníte užívat vaši aplikaci Asana. A znovu tady je docela zajímavé podívat se na ty reporty, které Asana je schopna vygenerovat, takže já tady vidím, že mám zhruba 38 800 revenue ve fázi closed won, že jsme vyhráli tyhle ty obchodní případy. Tady vidím podle produktu, kolik mám teď suma revenue po produktech, které jsme vyhráli. Tady vidím díly po jednotlivých obchodních nebo obchodní případy po jednotlivých obchodnících. Takže zase mohu si nad tím projektem vytvořit jakýkoliv report, který mě bude vyhovovat. Tak, to je k projektům. Ještě vám ukážu tady v projektu Helpdesk, což je taktéž ten průchozí projekt, který má tahle ta firma nastavený tak, že zákazníci si napíší ticket do IT jako na interní podporu jejich, napíší jej do formuláře, ten formulář jsem vám ukazoval, jeden formulář, tak napíší jej do podobného formuláře, ten úkol doputuje do projektu IT Helpdesk, okamžitě doputuje do místa to do, do toho prvního stádia. A co my tady v tomhletom projektu máme? My máme tady v tomhletom projektu pokročilé workflow. To znamená, že my jsme nastavili automatizaci tak, že přepínáním nebo přemístěním těch projektů z jedné kategorie do druhé kategorie, to znamená, když přijde nový projekt, tak tady už mám já několik
nastavených automatizací, že pokud se to týká softwaru, tak to začne řešit Roger Raymond. Pokud se to týká hardwaru, začne to řešit Charlie Ramirez. Pokud se to týká profesionální služby, začne to řešit Justin Dean. Takže jsem si tam nastavil takovou automatizaci, že okamžitě po příchodu toho úkolu z webu mi umístí v první stádiu, kdo co má dělat, jak co má dělat. A on a tihleti kolegové už tam mají nastavené kroky a úkoly. A průběžně, jak přesouvám na bordu ten úkol z jedné kategorie do druhé, do třetí, do páté, tak se mění sada úkolu, mění sada povelu, které tím uživatelům já chci dávat až zase do stádia done, že projekt je uzavřen, zpětná vazba získána od zákazníka. Tak, teď vám chci ukázat portfolio, což je další významná vlastnost nástroje Asana. Co to znamená? Já několik projektů jsem si dal dohromady a chci sledovat, jak ty projekty, jak běží plnění těchto projektů. To mohu sledovat ve funkci portfolio. A co tu všechno vidím? Vidím tu 4 projekty, vidím tu status těch projektů, protože ke každému projektu já mohu v jeho sekci overview, přehled, nastavit status a dát tam aktuální hodnoty, jak ten status vypadá. Mám status, má vždycky časové razítko a umožní mi dávat komentář a umožní mi zasazovat i některé grafy, které jsem vám již ukazoval v tom reportovacím pohledu. Takže já, aniž bych potřeboval hovořit, což je velká výhoda, aniž bych potřeboval hovořit s tím projektovým manažerem, tak vidím, v jakém stádiu ten projekt je, jestli je v červené, v oranžové nebo v zelené barvě, kolik těch úkolů již bylo splněno, kdy ten projekt má skončit, jakou má prioritu a zase podobné hodnoty nebo hodnoty, které si já chci v těch projektech na těch volných políčkách nastavit. A co tu vidím navíc? Navíc tu vidím ještě workload. To znamená, když vidím tu všech z těch projektů všechny řešitele, to znamená lidi, kteří vypracují na těch projektech, a vidím tady v kalendáři, v kalendářním pohledu, že tady Emmy má více práce, protože zadala, má odhadované hodiny, má počet dní v kalendáři, kolik pracuje, tak má více práce tady v těchto dnech, než je schopná udělat a já ty projekty budu muset distribuovat někomu jinému. Podobně tady třeba vidím, že Ginger Miller je úplně v pohodě, v modré, ale v nadcházejících dnech 12. a 13. bude přetížena, promiňte. A vidím taktéž, mohu se podívat na timeline, takže vidím ty projekty v portfoliu v timeline, v to je ten jiný typ projektu a tady jsme měli ten celkový přehled o těch projektech. Tak. Další velice užitečnou vlastností je vyhledávání. Asana má základní vyhledávání, tam umožňuje vyhledávat nad všemi úkoly, nad všemi projekty, nad všemi úkoly a úkoly ve všech projektech. Nám umožňuje základní sadu vyhledávání, tohle to jsou třeba tásky, které jsem vytvořil já, to znamená úkoly, které jsem vytvořil já, ale mohu si taktéž upravit vyhledávání ve funkci pokročilé vyhledávání si nastavím svoje vyhledávání nad projekty, nad úkoly a vidím, potom si to svoje vyhledávání uložím a vidím projekty, které a úkoly, které má třeba na sobě Emmy. Tohle to je, ukázali jsme vám většinu těch funkcí, které Asana nabízí k pohodovému a efektivnímu řízení projektu. Samozřejmě záleží na tom, jak svoji Asanu budete ve firmě implementovat, jestli budete předřazovat nebo upřednostňovat řazení podle týmu anebo podle projektu. K tomu na všechno jsou doporučení, na všechno jsou nástroje. To, co my doporučujeme, je vybrat si potenciálního dodavatele a začít komunikovat s tím dodavatelem o možnostech, o tom, jak u vás se dělají projekty, jak se řídí firma, a začít si to kreslit a teprve potom udělat nějaký první návrh a teprve potom začít implementovat jakýkoliv nástroj nebo i Asanu. Samozřejmě budeme rádi, když to nebude jakýkoliv nástroj, ale když
budete používat k práci, k projektu, ke svých projektových a k úkolech produkty společnosti Asana s implementací od naší společnosti CloudFresh. Podíváme se ještě na otázky, jestli tu máme nějaké otázky. Nemáme tu žádné otázky kritické, takže tímto vám děkuji za pozornost. Nabízíme naše služby, ať už konzultační nebo prodejní, implementační vám všem. Přeju vám pohodové a krásné léto. Doufejme, že my jsme česko-ukrajinská firma, takže situace, kterou nám způsobil ruský nepřítel v brzké době, vyřešíme. A budeme si moct všichni užívat pohodu z práce a pohodu z řízení projektu a práce nad projekty. Teresko, chceš něco dodat? Za mě asi takhle všechno. Já bych taky chtěla poděkovat za pozornost a užijte si zbytek dne. Tak, děkujeme. Dejte se. Naschledanou. Naschle.